Takže vítám vás na slovenském okruhu Slovakia Ring, kde se jel víkend kolejovka Bohemia 2013. Tady za mnou je moje auto, je to 2-litrový nepřeplňovaný, asi 205-korňový motor. Jel jsem tady závod dneska, to je neděle vlastně. Včera jsme jeli závod a předčírem kvalifikaci. V kvalifikaci jsem dojel na prvním místě a v prvním závodě jsem teda startoval jako první, ale prostě jsou tam asi 5 aut, s kterými jsme se pořád předjížděli a nakonec jsem dojel na třetím místě a v druhém závodě jsem startoval ze čtvrtého, protože se prvních 7 otáčelo a tam jsem dojel zase po boji, kdy občas i někdo vyletěl z trati a bylo to opravdu prostě moje auto trpělo nějaké poškození a přední zadní nárazník kola, takže tam to bylo taky hodně ostříno, že já tam jsem dojel na druhém místě. Takže jsem moc rád a těším se na další závod, který bude za 3 týdny na Nordschleife.